Basti, Basti, ke mně. To je hodné, ano, šikovnej. Vol, tak hoď, Basti, pojď. Pojď, Basťo, ke mně. Vypadá, se kuřete. Basti, pojď. Šikovnej, počkej, musíme natankovat pomlsky zase, hodnej kluk, šikovnej, tady ti spadlo kuřátko, hodnej, klikat nestíháme tady teďka, hodnej, šikovnej, ano, to je hodný, ano, šikovnej pejsek, pomalu, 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 nepospíchej. Pomalu, pomalu. Tak, je hodnej, Bastíku. Bastio, to je hodnej, šikovnej. Pojď honem. Bastio už, na. Nám to padá, vy, to bylo dobře. Na, tady máš, hele. Tady ještě. Tak, stačí. Děkuji.